Jsou dávné příběhy o princeznách a princích, o Honzovi či sedmeru krkavců, jen trochu archaickým čtením pro děti? Nebo obsahují hlubší rovinu a mají co říci i dospělým elektronického věku? Vydejme se spolu za hory, za doly, do krajů, kde bylo, nebylo, za tajemstvím klasických pohádek. Buďte pozdraveni, milí diváci. Máte rádi pohádky? Já moc. Myslím ty tradiční, prastaré, které za dávných časů sbírali na venkově romantičtí básníci. Jak ale tradiční pohádky vznikly? A byly původně určeny dětem? Pohádky představují kolektivní sny lidstva. Člověk snům nerozumí, ty však přesto působí na jeho psychiku. Stejně je tomu s pohádkami. Lidé si je vypravují od nepaměti, protože obrazné postavy a situace v nich obsažené představují souřadnice duševní organizace každého člověka. Pohádkové příběhy se odehrávají v neskutečných reáliích, ale vypráví o principech a vzorcích lidského jednání ve skutečném životě. Za dlouhých večerů jim rádi naslouchali posluchači všeho věku. Pohádka fungovala jako hrůzostrašný příběh, thriller a zážitek strachu se stával prostředkem psychické očisty, zejména v souvislosti s psychologickou kategorií takzvaného stínu. Stín má samozřejmě několik aspektů. První je aspekt osobní. Duchovní systémy, zejména náboženství, vlastně stále od úsvitu konfrontují člověka s jeho méněcenou stránkou. Ty méněcenné stránky nemusí být vždycky jenom zločinné, mohou to být stránky, které jsou příliš dětské, nebo ty stránky, které v dané situaci nemohou být ve společnosti žity. Ale člověk si je musí uvědomovat proto, že jinak je žije v projekcích, to znamená, žije je vlastně jako kvality, jako vlastnosti jiných lidí. A to může být někdy velmi nebezpečné. K tomu, aby člověk si to uvědomil, potřebuje samozřejmě dosáhnout určité úrovně osobního vývoje. Pohádky jsou uměním, didaktickou pomůckou, ale i nejčistším a nejjednodušším výrazem kolektivně nevědomých psychických procesů a jejich vzorců, takzvaných archetypů. V bájích, ságách nebo jiných mytologických útvarech jsou základní vzorce lidské psyché překryty dalším kulturním materiálem. Naopak nejjasněji se tyto vzorce zračí právě v pohádkách. Ty symboly jsou projevy archetypů, těch základních souřadnic duše, nevědomí, upozorní, duše, podle nich se utváří život všech lidí, bez rozdílu. My jako lidé máme tělesné znaky, že společné, ale máme také určité základní souřadnice duševní organizace, duševního našeho vývoje. A ty archetypy představují takové základní struktury, podle nich se ta naše psyché vyvíjí v průběhu našeho života. Významným zdrojem pohádkových příběhů jsou sbírky výchovných povídek, známých jako exempla, čili příklady. Jde o vyprávění symbolická. Slovo symbol vychází z řeckého slovesa symbalein, což znamená spojovat dohromady. Vyjadřuje spojení určitého znaku se smyslově nepostřehnutelnými hodnotami. Účelem symbolu je tyto hodnoty člověku přiblížit. Opakem je slovo diabolein, rozdělovat, ve středověku vnímané jako základní činnost ďábla. Symbolon spojuje, diabolos je ten, který rozděluje. Symbolon je pravdivý, diabolos se pravdivě jenom tváří.
Symboly v pohádkách na nás působí, i když si jejich význam neuvědomujeme. Jako když dítě jí sladkou hrušku, která mu chutná, a není si vědomo, že vitamíny v ní prospívají jeho zdraví. Symboly a symbolické příběhy se vždy těšily značné oblibě a najdeme mezi nimi i látky nejstarších českých pohádek. Svou symboliku v nich mají jednotlivé postavy i místa jako les, zámek nebo třeba mlýn. Ve mlýně se mletím proměňuje obilí v mouku na chléb a proto byl v zemědělských společnostech vnímán jako magické místo. Mlýny odlehlé či opuštěné měly naopak zlou pověst, jako hnízda černokněžníků či sídla čertů a vodníků. Symboly samozřejmě pak přicházejí také do pohádek, bájí. Máme takový krásný příklad, jako je hůl v ruce kouzelníka, což vlastně odkazuje k antickým poslům, ale také na sargofázích s hůlkou je zobrazován také Kristus, jak křísí Lazara, rozmnožuje hůlkou ryby a chleby, anebo proměňuje v Káni Galilejské vodu ve víno. Hůlku má také ve Starém zákoně Mojžíš, tou hůlkou rozděluje vody moře a tou hůlkou porazil hůl hadaču. Klasické pohádky se vyjadřují symbolickým obrazným jazykem, promítají se v nich však reálné situace a předkládají pozitivní příklady mravního rozhodování. Proto se dodnes vykládají dětem ne, aby se jim pletla hlava draky a sedmimílovými botami, ale aby se naučili správně žít. On vlastně každý detail v té pohádce představuje určitý symbol. A představuji si, že to, co nás oslovuje, musí nějak rezonovat s tím, co je v nás nějak vnitřně aktuální. Představuji si, že pohádka nás osloví právě tehdy, jestliže žijeme v dané chvíli to téma, které ta pohádka přináší. Čím jsme vnitřně blíž tématu té pohádky, tím více jí budeme osloveni. Prameny našich známých pohádek jsou tedy poučné příběhy. Vzhledem k tomu, že své náměty brali z evropské i mimoevropské slovesnosti, najdeme v nich více rovin sdělení. Prakticky vždycky ale předávají mravní poselství v duchu křesťanské tradice. Ryzí alegorií tohoto typu je například známá pohádka o Smuličkovi. Zarazí nás už vstupní situace pohádky, totiž představa chlapce, jehož vychovává jelen. Poukazuje přirozeně k symbolické rovině příběhu. Prvním symbolem, který nelze přehlédnout, je právě jelen se zlatými parohy, reprezentující v raně křesťanském výtvarném umění Krista. Jelen je symbolickým zvířetem v mnoha kulturách. Lov na jeleny byl vyhrazen panovníkům a když se podíváme na žalm 22, tak tam se hovoří o tom, tak jako laň se napájí z čisté vody, tak moje duše touží po tobě, Hospodine. Proto zobrazení laní a jelenu se často vyskytuje v baptistériích a ještě existuje legenda, podle níž jelen svými parohy čistí vodu otrávenou hadem. Máme to krásně zobrazeno například v bazilice San Clemente v Římě. Symbolika jelena se také objevuje ve smyslu čistoty. Jednou, když je Smolíček sám, zaklepou na dveře zlé jezinky a přemluví ho, aby jim otevřel. Když to udělá, vtrhnou dovnitř, unesou ho a chtějí ho sníst. Nešťastný Smolíček volá na pomoc svého jelena. Za doly, za hory, mé zlaté parohy, kde se pasou? Smolíčka, pacholíčka, jezinky pryč nesou. Jelen uslyší volání a Smolíčka stísně vysvobodí.
Dalším důležitým symbolem pohádky je jméno jejího hlavního hrdiny. Smolíček. Znamená to člověka zasmoleného, ušpiněného, nečistého. Nejedná se samozřejmě o hmotnou špínu, ale o nečistotu duchovní. Jinými slovy, smolíček znamená hříšníka. Čím ale zřešil? Klíčem k pochopení příběhu je jméno zlých bytostí, pokušitelek, které nešťastného smolíčka opakovaně klamou. Jsou to jezinky. Z neporozumění původnímu významu nazývají někteří autoři tyto bytosti jeskyňkami, s představou, že žijí v jeskyních. Správné pojmenování jezinky má však zcela jiný obsah. Je odvozeno od slovesa jíst. Ve staročeské formě znělo jako jes je a připomíná egyptské představy o velké požíračce duší Amemait, bohyni s krokodýlí hlavou, nebo starořímské ženské démony zvané lamie, čili žroutky. Podle antických spisovatelů jde o bytosti upírské povahy, jež svádějí mladé muže erotickými přísliby a pak je vraždí a požívají jejich maso. Smolíčku, pacholíčku, otevři nám svou světničku, jen dva prstíčky tam strčíme, jen co se ohřejeme, hned zase půjdeme. Smolíček s vodům jezinek po třikrát podléhá a jelen ho vždy znovu zachraňuje. Po třetí se však stane, že jelen volání o pomoc neslyší. V poslední chvíli, na čtvrté zavolání, však hocha přece jen zachrání. V té pohádkové struktuře vlastně je velice často patrné, že například, já nevím, hrdina, princ jde tou svojí cestou třeba do zámku, kde bude osvobozovat princeznu a teďka najednou potkává třeba zvířata. Je to setkání, já nevím, nejprve třeba s kačenami, pak tam budou včely, pak tam bude třeba hříbě. A tady se odráží často to, že jsou tam jakoby tři kroky. Tři kroky nebo tři úkoly. A vlastně po absolvování těch tří kroků nebo tří úkolů následuje cosi čtvrtého a to je v podstatě jakoby ten klíčový moment a to rozuzlení. C.G. Jung, když tady o těchto situacích uvažoval, tak vlastně mluvil o tom, že ta trojice je vlastně doplněná do kvaternity, to znamená jakoby ta trojice, která sama o sobě je nějak neúplná, tak je doplněná tím čtvrtým, což činí právě tu plnost nebo to řešení té situace. Odráží se to nejenom v pohádkách, ale ve veškerém archetypovém materiálu, to znamená třeba i v mýtech, v legendách a podobně. A Jung vlastně někdy trochu kontroverzně to vlastně identifikoval i třeba v křesťanství, v náboženství. Mám tady například jednu velmi krásnou malbu, na které je znázorněna křesťanská mandala. V jejíž ústředním tématem je korunování Marie Trojicí. To je vlastně obraz, který je tvořen kvaternitou. Vždycky ta celost má charakter 3 plus 1. Tři prvky stejnorodé, jeden jinorodý. Tady je to v ústředním obraze, to znamená tři božské postavy, které mají taky barvu červenou, Marie má barvu modrou. C.G. Jung cenil to vyhlášení dogmatu o nanebevzetí Panny Marie, že vlastně tím do té božské trojice je zavzatý ten mariánský, to znamená ženský element. Jiným případem symbolické pohádky je archetypové vyprávění o souboji hrdiny s drakem. Setkáváme se s ním ve starých sumerských a babylonských mýtech, nacházíme jej v biblickém zjevení svatého Jana, kde je rudý drak chápán jako symbol Satana, dávného hada z ráje, a jeho protihráč, archanděl Michael, ho v apokalyptickém souboji sráží z nebes. Zvlášť oblíbeným drakobijcem byl na východě i západě Evropy svatý Jiří. Tento římský mučedník se stal ve středověku patronem řady zemí, počínaje Anglií a končí Ruskem.
Souboj svatého Jiří s drakem se dočkal řady zlidovělých verzí v podobě pohádek a legend, které obsahují zvláštní originální prvky. V českých pohádkách se příběh obojí hrdiny s drakem vyskytuje ve dvou variantách. První z nich vypráví o rytíři, který koná hrdinské skutky inkognito. Například v převleku za zahradníka s přezdívkou Bajaja v podání Boženy Němcové, nebo třeba v šatech ovčáka, jak je tomu v podkrkonošské verzi zapsané Janem Štefanem Kubínem. V odlišné variantě je hrdina doprovázen zvířecími pomocníky a o uznání i lásku osvobozené princezny jej chce připravit náhle se vynořivší rival, obvykle zrádný sluha. Tak je tomu například v podání zaznamenaném Karlem Jaromírem Erbenem pod názvem Drak 12-hlavý. Téma svatého Jiří má své kořeny dokonce až v Egyptě. To schéma muže bojujícího s drakem nacházíme v podobě hora, který bojuje s krokodýlem. A právě přes kopty se to téma svatojiské dostalo také na východ a později do Evropy. Svatý Jiří Georgios je vlastně patronem oráčů a to proto, protože se věřilo, že je bojovníkem proti temnotě. A také jsou tam ty hadi a štíři, kteří vylézají, takže tady vidíme, že skutečně platí ono, na svatého Jiří vylézají hadi a štíři, ale Jiří, protože byl tedy ten rytíř, který osvobodil princeznu, tak se stává patronem rytířů. Na závěr k tomu třeba říci, že svatý Jiří byl také patronem boji proti Turkům v Uhrách. Svatý Jiří se narodil ve 3. století v dnešním Turecku. Byl důstojníkem římského vojska. V době pronásledování křesťanů za císaře Diokleciána byl za svou víru popraven. Podle legendárního podání se prý také utkal s drakem, který se usadil u jezera poblíž města Kyrény v Libii. Obyvatelé obětovali drakovi ovce, aby uspokojili jeho hlad, a drak svým jedovatým dechem nezamořoval město. Ovce však časem docházely, a tak byla drakovi denně předkládána jen jedna ovce a jeden člověk určený losem. Až los padl na jedinou královu dceru. Tu jel náhodou kolem svatý Jiří. Když spatřil dívku v nebezpečí, neváhal ani okamžik, pustil se s drakem do boje a ranou svého kopí ho zabil. Král mu nabízel za odměnu, cokoliv by si přál. Jiří tedy žádal, aby obyvatelé města přijali křesťanství. Bylo tam prý tehdy pokřtěno 20 000 lidí. Jedním z odznaků antického Říma byla takzvaná dračí korouhev. Šlo o žerť s plastikou dračí hlavy. Symbol zápasu Jiřího s drakem může tedy být vzpomínkou na tento odznak i obrazem světcova střetu s císařskou mocí. Především je ale šifrou zachycující archetypický zápas sil řádu s člověku nepřátelskými silami chaosu. Zápas dobra se zlem. Svatý Jiří jako věřící křesťan je samozřejmě vzorem pro rytíře s tím, že je rytířem Kristovým a zároveň i rytířem statečným, který přemohl zlou sílu draka. Duchovní rytířství může mít každý v nás v sobě a to duchovní rytířství pak se vlastně přenáší do pohádek, bájí a znamená vlastně takovou hlubokou cnost a je exemplem pro nás, pro všechny, pro děti i dospělé. Literární vědci řadí vyprávění obojích z draky k takzvaným pohádkám kouzelným. Ruský filolog Vladimír Prop rozpoznal v jejich struktuře řadu charakteristických funkcí. Většinu z nich najdeme i v českých pohádkách. Hrdina vystupuje v utajení, nachází si pomocníky a po splnění zkoušky, tedy přemožení draka, musí překonat ještě další obtíže. Porazit lidského protivníka nebo odhalit podlou lest. Teprve pak se dočká zasloužené odměny. Všechny tyto prvky najdeme také v pověsti o Brunsvíkovi, vysvětlující původ znaku českých králů. Lev v něm symbolizuje Krista
a odkazuje na starozákonní proroctví o vítězném lvu z Judeje, očekávaném mesiáši, spasiteli. Pohádky také obsahují symbolické připomínky základního nastavení lidského osudu. V každé kultuře mohou být zdůrazněny odlišné aspekty pohádkových symbolů. Tak je například v Evropě drak symbolem negativním, primárně je vnímána jeho dravost, v čínské tradici je naopak zdůrazňována jeho dlouhověkost a z ní plynoucí moudrost, podobně například černá barva není v arabském světě barvou smutku a naopak. Proto není šťastné, když autoři umělých pohádek nakládají s tradičními symboly svévolně, bez pochopení jejich zakotvení v daném civilizačním okruhu, často s přepolováním původního významu. Například čert je dobrák, karkulka sežere vlka a princ je princeznou. Symboly mají mimo jiné i funkci indikátorů nebezpečí. Připomeňme si třeba působení červené barvy jako optického varovného signálu a stejně je tomu s pohádkovými postavami. Posunutím jejich významu v řadě dnešních pohádek proto vzniká hodnotový zmatek a člověk se stává k varování symbolů necitlivým, imunním. Přestože je tradiční pohádková symbolika spojena s konkrétním prostředím, samotné pohádkové příběhy mají všelidské poselství. Promlouvají ke každému člověku. To je příčinou obliby podobných motivů na různých místech světa. Pohádky se nezabývají jenom tématy, která by byla platná jakoby pro toho konkrétního hrdinu té pohádky. Oni řeší témata kolektivní. To znamená buď témata, která jsou sdílená určitým kolektivem současníků, anebo jsou to většinou témata, která jsou obecně lidská. To vysvětluje také to, proč řada známých pohádek existuje v národních verzích po celém světě. Charakteristickým příkladem je příběh o popelce, rozšířený knížkami lidového čtení 18. a 19. století. V každé oblasti nese tato pohádka svérázné rysy. Francouzská popelka se projíždí v kočáře z dýně, česká loví šaty z oříšků. Poselství, symboly i základní motivy jsou v ní ale vždy stejné. Je to například motiv střevíčku. Jednou z možných inspirací tu může být středověký epos o franském králi Pipinovi a jeho manželce Bertrandě. Ta prý byla v mládí unesena a když se po překonání řady obtíží navrátila ke dvoru, prokázala svou totožnost obutím vlastního střevíce, který žádná jiná dívka na zout nedokázala. Vedle této báje je ovšem folkloristy doloženo více než 300 různých verzí Popelčina příběhu, přičemž nejstarší pocházejí z 10. století z Číny. Z psychologického hlediska jde v této pohádce o vyjádření vnitřní rozpolcenosti člověka a hledání cesty k původní jednotě, k níž však lze dospět jen překonáním těžkých zkoušek. Zlé nevlastní sestry a macecha symbolizují vnější ego člověka, jsou zaměřeny jen na zevní lesk a odděleny od pravého vnitřního já představovaného popelkou. Chybějící zemřelá matka znamená zmíněnou rozpolcenost, která je překonána až sňatkem s princem. K tomu popelce pomáhají holoubci, symboly moudrosti a kouzelné dary, které dostala od otce, jenž symbolizuje Boha. V české verzi jsou těmito dary lískové oříšky, symboly plodivých přírodních sil. Střevíček, který má vtisknuty míry individualizovaného člověka, je pravzorem osobní identity. Zkouškou, kterou musí popelka podstoupit, je zdánlivě nesmyslný úkol, který opakovaně dostává. Přebírat popel a hrách. Popel je tím, co zbylo z ohně, který kdysi jasně zářil. Znamená smrt a pomíjivost, zatímco zrno značí budoucí život. Popelčino oddělování hrachu od popela je pak symbolem nutnosti naučit se oddělovat zrno od plev, kukuřici do ošatky, čočku do misky, život od smrti, dobro od zla. Vraťme se ale k příběhu královny Bertrandy.
skutečná manželka krále Pipina III. A matka slavného Karla Velikého, otce křesťanské Evropy, neměla bohužel něžnou nožku popelky, ale od dětství deformované chodidlo. Proto nosila speciální střevíc a do dějin vstoupila jako Berthe le Grand Pied, Berta s velkou nohou. Ale to už je onen drobný rozdíl mezi pohádkou a realitou. Opatrujte se, milí diváci. A mějte na paměti slova velkého pohádkáře Hanse Christiana Andersena. Život každého člověka je pohádkou napsanou Boží rukou. Další stovky oblíbených pořadů sledujte na iPrima.cz. Je na co se dívat.